podle svého liku. První dřevo vytěžený jeden. Dve, já nemám ještě ani postel, už se stmívá. Těžký, táto. No já už to mám nervy. Tak. První sekíra. Víš, se bude pak jít do jeskyně. Do jeskyně mě nedostaneš ani zlatým prasetem. Počkej, já chtěl meč, tyjo. Sekera je lepší jak meč. Kušuj. Já jsem mečovitý a nazdar. Jdem. Jako... Vedu tam jako. To není bedna. Jelá, jestli si budeš hrát svůj hardcore, tak si taky do toho lemce. Já budu se ti posmívat. Já musím nejdřív najít někde a přežít, jo. No ty krásu, to je biom. Vedni, vedni. Jo, aha, už to jo. Hocem! Kapřháti! Maso máme, hele. První uhlí. Super. Co? Nelíbí se ti moje resurs... textury. Uhlí je super. Já ho aspoň vidím na kilometry. To vypadá jak... Je to těžký si dělat svůj... Jo, zabere to nějakou dobu. Musíš taky přemýšlet, aby to bylo odlišený a přemýšlíš na to. Mám to trochu. Tak padám odsaď. Ty krásu, hele, tady je, no tady je pěkný prostředí, ale kde je nějaká vlna prašiva? Nebo vesnice. V zimě rostou tady kytky. Jo, pecka. Jo. Ovce, nice. Mám ovce, paráda, bude postel, přežiju a můžu stavět. Takhle ne. Jsem dole, jsem v rýpu. Pojď sem. Holky, pojďte, na porážku. Na porážku. Kde je ta další ovce? Co si děláš srandu? No, a je v ripu. Ovce. Tady byli. A tady. Pojď holka. Na dvě vlny, a to mi nestačí, ještě potřebuji jednu. Apreciando o fim da tarde, subindo o morro, dois perreco, baita de um cuzão. O ar já emanava aquela só pura maldade. Mas só de meio de olho, pôs de frente, peita não. Porque se nós já sabe, tá chapado de covarde. Mas lá no fim da rua, tu encontra os seis oitão. Chipek, do jak lesní skřítek. Maminko. Oh, nice. Jo, kde mám ten stůl? Dobře, jo, mám. Super. Honem, honem. Tak. Postel. Dej mi to. Lehnout. Naštěstí jsem potkal ovce. Ovca. Tady, ovca. Ovca. Mohli se pochcat. Krumpáč si můžu ještě udělat.
No možná bych mohl udělat dřevěný meč, ne, udělám si krumpáč. Jo, to je samá průrva. Jo, ledovej biom jak prase. Ne, jako dobrý na jednu stranu, že jo. Na houby. Na houby potřebuju polívku. Za polívku. Na houby potřebuju polívku, okej. Okay. Na houby potřebuju polívku. Ej, hláška jak prase, na houby potřebuju polívku. Ty kozo! Tak, loďka vytvořená, jdeme po ledu a hledat vesnici. Ježkové oči, to jsou tam drejdy. Tu je speedrun. Zlej medvěd, běž do prdele. Vypadá, že je písek, nebo co to je. Viděli jste, paní, někdy a dáme takovýhle mega biom, jako ledovej. Ty krása, já už jsem ušel 1000 bloků a ono to nekončí. Jako bez konce tenhle ten biom. Oh, konečně, ne, tak nic. Ty krása, toho je. Můžu se najíst. Teďka přijde medvěd a sežere mě. No je dobrý. Dva a půl tisíce bloků a stále jsem v ledovém biomu. Třetí den. Bez nehody. No teď jo. Tak to snad není možný, další ledový biom. Omgoreta, ty vole, já snad pojedu 10 000 bloků, abych vůbec našel nějakou nížinu a ne další ledový biom. Našel jsem vrak lodi, tak se tam nepodívat, co tam bude. Tady něco dobrýho. Ty bednu, hele. Tady je úplně kulový. Možná až dole. Ne. Jo, je tady. Oh, nice! Emeraldy. 15 železa, emeraldy, ty jo. A nugetky. Ingoty teda. No, jsem dobrý. Ukradl loď. Okay. Jdeme dál. Hele, iglu. Co je tady? To nic není na iglu. Jo, bejvá. Mám postel. Nice. Pec. Dobře, tak to si rovnou udělám nějaký živanec. No jasně, strkej to někam jinam. Kdybych náhodou umřel v hardcoreu, ať se oživím tady, že jo? Dá, ty vole! Tak, železný brň. Jeden, je ono. Jsem svižný, je elegantní muž. Už, tak. Jo, i tady je vchod a já se tam vlez, ne? No, bože. To je vůl.
Pokračujeme v hledání lepší lokality. Už vidím další ledový biom, tyjo. To snad není pravda. No to vypadá spíš jak nějaký ledový město. A i tak se jim jak máš sít ode mě, maserovo, maser velkým a ovo k tomu malým. Hej, to je pěkný. Nice. No, vrknu nahoru. Tak, jsem vylezl páně a dáme nahoru a koukejte, co tady je, ty. To je hustý. Víš, čeho to divím? Tak jo, já to projdu na druhou stranu, až budu na druhé straně, tak se vám ozvu. Je nehorázný. Tak jo, prošel jsem to na druhou stranu, páni a dámy, a jdu si rychle lehnout. Ježiš, kde je ta postel? Je spát čtvrtý den přede mnou. Jo, já nevím kam mám jít, jako, to je všude zamrzlý. To je mega biom s mým stídem, pecka. Tak jo, třetí den, ne čtvrtý, omlouvám se. Mě z toho jebne, tady je další ledovej biom, ale pěkný prostředí, hej. Že bych se tady v zimě zabydlel, no jo, ale není tady žádná zvěř, nic. Já mrznu. Já propadám se do sněhu, ty vole, ne. Hej, to bylo těsný. Nakupu si nějaký uhlí. Tak, uhlí. Tady nějaký mám. Vydám se tam tím směrem a zjistím, co tam je. Už tam budu, tak vám řeknu. Páni a dámy, přes 3000 bloků jsem ušel. Skoro 3200. OMG. Tak, kouknem se tady. Nehostinná pustina ledová, do prkěny ohrady. Já jsem našel hned tak tam tudy no. O, oh, tamhle smečka medvědu, já chtěl říct vlku, ale dobrý no. Hop, dej mi to, dej mi víc. Ne, já jsem bez loďky. Pojďte, tak dobrý. Jedeme. Konečně zima končí. Jo. Ale co pak to tady je? Co pak jsem to našel? Bedna, super. O, oh, oni jsou tady zombici. Vidíte. Kupáči, jdeme. Lovec oblud. Co tam bude v bedně? Obilí, nice, na chleba, já už ale nemám místo, takže tohle tady nechám. Klenba zmizení, jo, to neznám. Tyčku, koberce. Smrk. Ingot. Emeraldy. To si beru, sekirku si beru taky. Bílá vlna, bílá síla, po sněhu je malá míla. Konečně jsem našel vesnici a dostal jsem pěkný hit, doufám, že to přežiju, ty vole. Pojď.
Loďku dej! Loďku dej! Můj prozatímní domov, nice. Takže, kolik těch bloků, ty krásu, 3 500 v podstatě. No ono to tak dá, 3 600 bloků. Jdem se vyspat. No, to mě zajímají volno. Oh shit. Jo, je tu volno. Tak. Hop. Tak já si dám bednu. Stůl, puhlí. Bednu si musím vyrobit. Stůl. A... Co ještě? Tak, první bedna. Bude stačit jedna. Hop. Má je tady nahoře pěkný, jo. Tak, vyhlídka. Tak jo, páni a dámy, já se s váma loučím, mějte se fanfárově, doufám, že se vám to líbilo a nezapomeňte se nějak projevit. Čau. Ahoj.